Ranžovní dům dýchající historií, kompletní zdařilá rekonstrukce do nejmenšího detailu, reprezentativní adresa, luxusní vysoké stropy, vysoký standard. Zhruba tak se dá jednoduše definovat tato nabídka bytu 3+KK v domě Kinsky Palace na Smíchově. Nabízíme k prodeji bytovou jednotku 3+KK s výměrou 69 m2, umístěnou v 3. nadzemním podlaží cihlového domu s výtahem. Nejen tento byt, ale i celý bytový dům prošel kompletní zdařilou rekonstrukcí, během které se podařilo developerovi propojit historii s moderními prvky bydlení. Zachovány byly vysoké stropy, které bytu dodávají vzdušnost, nebo také nabízí možnost budování například spacího patra, a tedy rozšíření životního prostoru. Nově instalovaná dřevěná okna dodávají bytu dostatek denního světla a citlivě volené odstíny dřevěné podlahy v kombinaci s italskými obklady a dlažbou dotváří celkově perfektní dojem. Liniová kuchyňská linka, včetně značkových spotřebičů, v bytě také zůstává, tedy můžete se obratem stěhovat. K dispozici budete mít také vysokou sklepní koji v suterénu domu, kam lze umístit sezonní věci. Díky dispozičnímu řešení je tento byt vhodnější především pro mladé páry, popřípadě rodinu s jedním potomkem. Jeden z pokojů je totiž relativně menší, tedy spíše se může stát dětským pokojem či pracovnou. Detaily naleznete v přiloženém půdorysu. Občanskou vybavenost, množství zajímavých míst a dostupnost všech služeb Prahy 5 Smíchov není jistě třeba zmiňovat. Zde budete bydlet v dosahu všeho. Přijďte se podívat sami na svůj nový domov. Budu se těšit na viděnou.